Já vás zdravím u dalšího videa. Tentokrát z pole, který je zasněžený, a z lesa, který je taky zasněžený. Takže se na to pojďme podívat, co nás tady čeká. Je krásný minus jedna. A jsou to jenom tak stopy po zvěři. A za chvilku i po mně. Toto křupe. Tak se nacházím v lese. Včera akorát sněžilo, je za polovinu ledna 2021. Takže není to tak zase tragický. Něco napadalo, ale ty stromy to prostě hodně zachytějí, toho sněhu. Takže se dá chodit. A po dvou knoflíkách, který jsem ani nenatáčel, tak tady mám zajímavý nález. ...2021, se na to půjdem podívat, já si tady musím detektor takhle opřít. A jestli se nemýlím, tak je to zlatý řetízek. Vidím tam i punc, že by to bylo první zlato, co se vidí, dokonce tady s nějakým ornamentem. Ale jak je to tady zakouslý. Au, kdo mi to tam drží, ty lumpe nějakej. Pro štěstí, takže někdo tady prostě ztratil řetízek, pro štěstí. My se ho tady takhle povytáhneme. My jsme ho, no on je přetržený, jak je to jasný, že ho někdo ztratil. Je to teda kousek vedle cesty. Je, hele. Kam to až sahá? Také nadloubáme. My jsme to, když to nějaký dlouhej. Není možný ani. Pro štěstí, to je hodně dlouhý štěstí. A tady je konec. Tady je konec. A jsme to tahali jak rybu. No, tak hele, nevím. Vypadá to, že to zlatý bude. Protože tadyhle na té pecičce, na té, tam nějaká ražba je, na tu se pak podíváme. Tak. Jestli to vezmeme takhle do ruky. Takže pro štěstí tady někdo ztratil. Jirkot. Tak. Takže doufám, že je to pro moje štěstí. Takže mám teda radost. Vypadá to na první zlato. Sice to není mince, ale každý zlato se počítá. Tak tady jsem našel ten zlatý řetízek. Teď jsem tady chytil o kousek dál krásný signál 17-18. Já říkám, buď je to patrona. Už je to jasných 18, v zemi to bylo 17-18. A nebo je to dvihler. Jak jsem ho vyndal, musel jsem ho očistit, protože byl úplně černý. Úplně černý. Ale je to jasný dvihler. Není vidět rok, typuju na nějakých 18-90 něco. Ale víc tam nevidím. To se musí očistit až doma. Ale dvojhler je jasný. Tak máme tu další
signál v nějakých 5 cm. 11:12. Takhle se tady na mě vyvalila po kopu mince. Se pojáme, co to je. Tak. Aha, to musím si zaostřit. 20 halíř, jestli to vidím dobře. Takže 20 halíř se snopama vypadá. No, sakra, víc to asi nepůjde. Takže 20 halíř. Tak teď tady mám v hloubce asi 5 cm. Takhle na kraji lesa. Takový malý štítový kroflik. Jestli to bude vůbec vidět. Malý štítový kroflik. Má ulomený ouško teda. Ale ten je tak maličkatej. Nějaký asi dětský. Tak jsem zvědavý, co tam bude za vzor. Kdy to vůbec není vidět, protože je bahno. Tak uvidíme, co se tam skrývá za vzorek. S krásným IDčkem 18 i máme kuli docela velkou a docela těžkou. Dneska to je už druhá, našel jsem ještě menší a ta nebyla tak stará, ta byla už taková ta světlá, nebyla takhle obalená tím bílým. Takže kule. Tak pokračujeme v lesním dobrodružství. Tamhle nějaký efektní křeslo. Dobře vidím. A jinak tady jdeme takovým krásným lese. Na hledání výborný. Není tu borůvčí nic. A navíc tu takhle, tímhle směrem, takhle vedla stará cesta, do který tu není už ani památky. A celou dobu teď jdu. Našel jsem dvě mince, 10 halíř a nějaký hliník. Ale teď dlouho ticho, až jsem došel tady k tomu stromu. A tady je nádherný signál, teda jestli ho uslyším vůbec. 23, minus 1, 17, prostě to tady hází docela větší čísla. Takže to je oproti těm ostatním číslům, co tady byly, ty IDčka, hrozně malinkatý, většinou alobaly. Takový ty drobný, co lidi odhazujou, to jsem sebral samozřejmě. Ale tohle je zatím nejvyšší číslo, co tady bylo. Takže se půjdeme podívat, protože to někde, tady jsou zrovna tak kořeny. Je to tady někde, musí mezi nima být, protože mi to zvoní v těchto místech. Něco prohrábnem. Jestli to nebude hodně častý nález, je taky patrona. Je to měkoučký. To můžem dolovat rukou. Je, hele. Něco držím v ruce. Tak určitě to je starší. Nějaký krejcar. Asi. Na velikosti. Ale jiný krejcar, protože ten 1800 je menší. Tenhle je malinko větší, ale asi, že by to byla trojka. Trošku to očistíme a báme se na to. Takže jsem to trošku očistil a je tady vidět trojka. Takže to skutečně bude 3 krejcar. Ale je to teda
Je to teda mrtvolá, trošku to ještě očistím, ale víc to asi nevykřešu. Tady je takový náznak hlavy, hlavy panovníka. Ale to teda nevím, jestli z toho víc dostanu. Je to teda hodně zašlý. To je hloubka 10 cm. No, uvidíme. Tak pokračujeme dál. Mám tady další signál. Jsem to teda vykopal, ale bylo to asi 20 cm hloubka. Má to 15. Ještě se na to podíváme na tu hloubku. Tady to je 10, takže vlastně na celý, na celou hloubku taky hlíně. Tadyhle je, už něco vidím. Oh. Co to je, že by to, by to byl pražák. Je, tady jsem ho asi štrejchnul do pytle. Tady jsem ho asi vzal rejčem. Ne, asi, ale určitě. Jo, jo, už tam vidím tu korunu. Jo, je to pražský groš, sice nevím jaký, ale ještě mi štve, jsem ho tadyhle vzal. Vzal rejčem. Jo, ten člověk neví. Trošku je tam zatej. Tak paráda, lehce ho zkusím očistit ještě kartáčkem jemným. Tak to mám radost teda. Tak jsem to trošku očistil. A vypadá to, že tady by mohl být skutečně na této straně lev asi. Ale ta krusta nejde dolů prostě. Ta krusta nejde dolů. Když to otočíme, tam jsem ho navíc štrejchnul, což mi mrzí. Ale tady není tak koruna, jestli to drží, ale tady takovýhle, vlastně to je takhle, nebo takhle. Takže to přesně identifikuju až doma, protože se pražský grošík teda nevyznám, vidím ho poprvé naživo, takže se ho nepamatuju, který to je, jestli to je Lucemburg nebo nějaký druhý nebo třetí druh, nebo úplně něco jiného. Jo. Ale tadyhle mi štve, jsem ho fakt štrejchnul. Tadyhle tak to možná bude vidět. Tadyhle jsem ho štrejchnul, trošku je to vidět. Prostě je malinko. Ale nevadí, i tak mám obrovskou radost, že jdu hodinu a půl lesem mezi dvouma starýma cestama a ani tuk. Tak jsem si přešel jsem si kousek vedle do jiného lesa a po 20 metrech signál 15, bezva, tak jsem myslel, že to bude knoflík. A podívejte se, co se z toho vyklubalo. Takže jdem se ještě podívat, jestli tu nemá nějakýho bráchu.
jsem si Vanquishe přepnul na, Archeo, na hloubkový. Normálně, když to nebylo nastavený na, mince, tak to tady slyšet nebylo. A tady vedle ty díry, co jsem to našel, tak tady mám ještě slabonkej signál mezi 11 a 12. Tak se ještě půjdem podívat a jo, hodně slabonký, ale půjdem se podívat a ještě to tady takhle prohlídneme kolem dokola. Pořádně. Tak uvidíme, už jsem v hloubce nějakých 10 cm. A je ta díra o tom pražákovi, ale tady něco ještě slabě už, ale dohledávačka už to cítí. Otázka, co to je? Tady je totiž ještě někde druhej. Se mi ozýval slabý signál a nevím, jestli to má, nemá souvislost s tímhletím signálem. To nebude nějaký železo. Tak uvidíme. Tak, že mám jednu ruku, takže to musím vypnout a přesně se přihlásím. Takže tadyhle ten signál nebyl, co jsme si tam natáčeli, tam nic nebylo. To mi tam zvonila v blízkosti, protože to má velký dosah. To Archeo. To mi tam zvonila hledačka. Ale obešel jsem ten strom tady a tady z druhé strany mi to ukazovalo hloubku 25 až 30 cm, ale pouze na tom na Vanquishi to Archeo, na mincích ani na šperkách to neukazovalo vůbec nic. Úplný ticho. A asi to bylo způsobené hlavně tím, že jsou tady takhle silné kořeny. A musel jsem to teda vykopat, protože to hlásilo číslo 16. Takže minule tadyhle byla 15, tady to hlásilo nejdřív 12, pak po odkrytí 16. Skákalo to i do minus jedničky, takže jsem to tady opatrně rubal. Bylo to teda hrozný, musím říct, nic jsem tady nepoškodil nějak moc. Ale když se tam podíváte, tak tamhle asi leží. Tamhle asi leží, podíváme se i na hloubku, protože přesně tam ležel, že byl tadyhle, on teďko teda vypad, ale ta mince vypadla, ale ležela tady. Byla tady takhle schovaná, tady pod tím tlustým, pod tím kořenem. Takže se na to budeme podívat, ale než se podíváme ještě na hloubku. Takhle když si to dáme dohledávačku, je 10 cm, že dohledávačka, tak je, jsem to teďko nevypnul. A zvoní to dobře. Hele, dáme se na hloubku, takže takhle máme hloubku, takže opravdu to bude nějakých 25 čísel, 25 cm. Ještě jsem to neměl venku, takže jdem se na to podívat. Asi tam takhle pro to hrábnu a vypadá, že mám bráchu. Je to tenonký, ten je trošičku prohlej, ale tentokrát jsem ho určitě neštrychnul, protože jsem rejčem vůbec nešel. Šel jsem lopatkou, ale půjdem se na to teprve podívat zblízka, až to očistím. Trošku tady na místě. Takže to nějak vypadá, ale jestli to jsou ve skutečnosti pražský groše, tak to ještě nevím. Protože zatím to je pro mě záhada, z jakého období ta mince je. Takže uvidíme, ale ta bude vypadat dobře podle mě. Tak ještě jsem to očistil trošku, ale teď z toho taky nejsem moudrej. Totiž nevím, z které strany na to mám koukat, protože to okolí je tak špinavý,
že se to nedá. Petle. Nedá se na to koukat. Takhle vypadá druhá strana. Tadyhle je trošku prasklá, ale to jsem neudělal já. To jsem lovil teď holejma rukama. Jestli tady patří takhle. No, musím to pořádně prozkoumat, co to je vůbec za mince. Z jakého období to je. Tak ještě jedno. Já nevím, jestli tu je lev, nebo jiný zvíře, nebo nějaký pantáta. Nebo to je hlava nějakého panovníka. No uvidíme, ale mám obrovskou radost na to, že je vlastně před koncem ledna 2021, tak po nějakých 9 měsících hledání, tak mám takovýhle krásný mince. Stříbrňáky jsem loni už našel, celkem 14, ale a nějaký ten přívěšek a tato, ale z tohohle mám obrovskou radost. To je vlastně 2, 3, našel jsem ten stříbrný řetízek, teďkon před několika dnama a teďkon tohle. Takže ten začátek roku 2021 vypadá velice dobře. Takhle mám ty dvě mince, ty pražáky. Tady jsem to pročesal kolem dokola. Tady mám další signál. Minus 8, 16, 22 to hlásí. ...37, 10. Prostě absolutně to skáče jako blázen. Ale je to ve stejné hloubce, mi to ukazuje nějakých 25-30 cm. Takže se na to půjdeme podívat, že tentokrát jsem šel opravdu rukama, abych něco nepoškodil. Podívejte se. Tam už něco je. A půjdeme se na to společně podívat. Jo. Je, on je ulomenej. Ten je ulomenej. Takže na 3/4. Teď už možná vím, proč házel takový nesmyslný čísla. Protože není v celku. Jo, tak aspoň půlka. Je zlomený, tak možná se pokusím dohledat ten zbytek ještě někde, si tady je v okolí. Ale ten je určitě zlomený. Ten je přelomený. Tak zkusím dohledat tu druhou půlku. Proto to házelo zřejmě ty mínusy a ty obrovský čísla, obrovský rozmezí. Aspoň si tak domnívám, že to by to tak mělo být. Takhle to vypadá po očištění. Řekl se, že je jiná mince. Tady je jasný lev. A tady je vlastně takovýhle krásný znak. Thank you.
Jsem na dohledávce těch pražských grošů. Jsem tady asi nějaký 4 metry od toho místa. Mám tu další signál, už jsem to teda kopnul. Že mi to ukazuje to stejné číslo jako u těch pražských grošů předtím. Tam byla 15, 16, různě to lítalo. Takže se na to půjdeme podívat. Takže si to dáme trošku v přímém přenosu, protože to je stejný signál a jiný signály tady prostě nejsou, tady ticho. Hele, je tam. Je tam mince. Otázka, je nějaká, je menší. Ten včera měl 3 cm, jeden, a tam ten 28 jsem koukal. Jo. Tady by mohl být ten lev. Možná ta hříva. Jo, ale ten je lepší, než byly ty předtím, protože ty byly úplně rezavý na kraji. A tenhle nebyl tak hluboko. Tohle je opravdu, to je sotva na hledačku. Takových 15. Jo, je tam lev. Je tam dvouocasej lev. Takže vidím. Takže takhle. Takhle začátek. To je ten ocas je napravo. Ale myslím, že jsem pojel hlavně na druhou stranu. Tak to jo, je tam koruna. Hele, no to nejde očistit. Takže já to trošku očistím, lehonce to přejedu. A hned se sem vrátím. Takže trošku jsem to očistil. Takhle to vypadá. Hloubka. Se podíváme ještě. No, že hloubka. Opravdu. Nějakých 15. 15 čísel. To takhle otočíme. Bude to ten těch 28 mm, 2,8 cm a jestli dobře vidím, tak tady by mohl být nápis Karol. Ten druhý nápis je jasný. PR a tak dále. Ale tady si myslím, že je napsáno Karol. Karol bych řekl. Protože je to hrozně krátký nápis. Na těch groších většinou byl taky hrozně dlouhý. I Johannes a Vladislav a Georges a nevím. Všecky tyhle ty. Václav, ten tam měl dvojitý Včko.
Ale tohle vypadá na Karola. Tohle bych řekl, že je Karol. Takže Karol čtvrtý. Tak. No a jdeme hledat dál. Ještě se na to takhle podíváme, protože na tu... To je tak nádherná věc. Ale to čištění. Tak to je paráda. Takže jestli tohle bude Karol, tak tam ty předchozí dva byly taky Karol. Taky Karol čtvrtý. A ten zlomený, tak ten byl, ten je německý. To je ten asi zřejmě míšenský groš. Z Friedricha druhýho. To je nějaký 1428 až 1464 tuším. Mělo by to tak být. Tak. A jdeme hledat další. Jo, ale začíná nějak sněžit. A i s deštěm. Tak to budeme muset asi přerušit. Ale uvidíme. Ještě chvilku vydržím.